Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme přímo na hru NHL 20, protože tady máme betu, online demo, něco takového, v podstatě test serveru. Dá se to říct několika způsobama, každopádně tady je to označené jako NHL 20 beta, takže tomu tak nějak budeme i říkat. No a budeme doufat, že se nám to bude aspoň částečně líbit, protože reakce, které jste mi zanechali pod mým videem po oznámení NHL 20 byly rozpoluplné, stejně jako můj osobní názor na tady tuhletu hru. Každopádně, protože samozřejmě hra ještě nevyšla, tak na ní nechci mít úplně ucelený názor hned po tady tomhletom videu. Chci tak nějak prostě si nechat ten prostor k tomu, aby to nějak třeba ještě dodělali a v září, až tady tato hra vyjde, tak se třeba budeme mít na co těšit. Každopádně tady tohle je tady beta, což je už v podstatě taky každoroční věc, která se nemění, každoročně vlastně je k dispozici hra o něco málo dřív, jinak my se to tady můžeme trošičku rozšířit. Bychom se to měli dát úplně takhle na roh, tak aby to bylo jakoby ještě částečně furt vidět, ale nezasahovalo to někam dál, OK. Myslím, že ta kalibrace je asi to poslední, co teďka chceme řešit. Každopádně, nastavení hry, zkušenosti máme, to je jasný, skillstick si necháváme, dáme si All-Star a dáme si tradiční 4 minutky, protože to je asi všechno, co bychom tak nějak potřebovali. Takže tohle by mělo být úplně v pohodě, jinak co jste si možná už mohli všimnout, nebo spíše co jste mohli slyšet, aspoň částečně, tak to je to, že byl slyšet nový komentátor a to je taky jedna z novinek do tady tohle dílu. Jinak co se týče týmu, tak samozřejmě i tady si můžete vybrat jakýkoliv tým už v betě, budou, nebo měly by být k dispozici všechny ty týmy, co se týče NHL, takže v tomhle by to nemělo být vůbec žádný problém. Já si v tuhle chvíli zvolím Ottawu, ne, že bych jim teďka v současné chvíli ještě tak nějak stále fandil, ale nechce se mi teďka přemýšlet nad tím, koho bych měl zvolit, aniž bych se dostal do nějakých, řekněme, otázek, proč zrovna jim a podobně, takže řekněme, že zůstane v tuhle chvíli u Ottawy, protože jak vidíte, jinak se tady vůbec nic nezměnilo, nevypadá to nějak jinak nebo cokoliv. Co se týče meníčka, tak tady samozřejmě zatím nemáme dostupný úplně všechny ty věci. Máme tady v tuhle chvíli World of C-H-E-L, tak, což je samozřejmě mod, který jsme mohli vidět i v předchozím díle. Online versus je největší klasika a ONES hned, to je co prosím pěkně. ONES hned. Tady překlady mě možná budou trošku mást, možná kdyby to tam bylo napsané klasicky, tak bych hned věděl, o co se jedná, ale věřím tomu, že brzy pochopíme, o co se jedná, protože, jak říkám, je to pro mě first feeling, je to pro mě vlastně v tuhle chvíli čistě jenom taková, řekněme, zkouška toho, jak to bude vypadat. Evidentně je to něco zase na rybníku, podobně jako teda v předchozím díle. Chtěl jsem to s vámi schválně takhle projít hnedka s mýma prvníma pocitama, nechtěl jsem to tady zkoušet nějakým způsobem ošahávat, chtěl jsem tak nějak, abyste viděli i právě proto ta kamera, ahoj, tak jsem prostě chtěl to nechat všechno tak, abyste si prostě mohli nějakým způsobem jakoby udělat ten názor se mnou a já to tady neměl už nějakým způsobem, řekněme, přehráný dopředu. Každopádně Austin Matthews to je hráč, za kterou budeme hrát, jako jediný nemáme hokejku, každopádně teď už hokejku naštěstí máme. No a ONES je teda ten stejný mod, který už byl v předchozím díle, což znamená, že jdete tři, v podstatě street basketball by se dalo říct, což znamená, že se snažíte obehrát dva hráče a zakončit tak, abyste dali góla. S tím, že vlastně brankář teďka tady v tuhle chvíli v podstatě jenom brání, jdou proti vám dva hráči s tím, že vlastně se snažíte nějakým způsobem obehrát a potom ideálně dát góla, protože vlastně nepočítají se tady asistence nebo cokoliv podobného. Je to tady čistě o tom, jestli prostě dáte nebo nedáte gól vy, jakožto individuální hráč. Ale když ho dá takhle Connor McDavid, tak je to samozřejmě pro něj, přestože to bylo v podstatě z mého popudu, tak se to počítá, takže ho dal až samotně ten Connor, takže v tomhle tom je ten mod tak trošku jiný. Ale věřím tomu, že se to zase najde nějaký ty hráče. Já jsem to taky chvilku hrával, ale popravdě mě to zase tolik nějak nebavilo. Takže v tomhle to takový, jakože asi v té 20 tady uvidíme nějaké jakoby zajímavější střely, řekněme, nebo cokoliv podobného, ale ve finále si myslím, že zase stejně se budou nejvíc hrát mody jako Hockey Ultimate Team, případně online jako takovej.
Tak, tady asi neobehraju, tak se tady honíme zpátky za bránu. OK, PK. Mě tady dohrál úplně jednoduše, tam nebylo úplně o čem. Asi nejsem úplně jistý, jestli tady dá nějakým způsobem faulovat, myslím si, že tady jakoby úplně podrážet nebo cokoliv nejde. Každopádně ještě minutku a půl budeme se tady na tomhle malinkém kluzišti nějakým způsobem honit a budeme doufat, že ten gól ještě dáme, protože samozřejmě chceme ideálně vyrovnat. Tak, puk byl venku, takže se znovu vrátí někam na kluziště random. Co jsem jako na tom modu neměl úplně rád, tak to je to, že většinou, když jste dal dobrý bodyček, tak ten třetí dával góla. To znamená, že přesto, že jste se tak nějak snažili jakoby to dohrávat nebo cokoliv, tak to většinou dopadlo tak, že ten třetí se smál v podstatě, přesně tady ten, taková ta, já nevím, jak bych to teďka řekl, ale prostě takový ten, ta promluva, dva bojují a třetí se směje, tak v tomhle případě to opravdu takhle funguje, protože opravdu jakoby v tomhletom to takhle většinou potom dopadlo. Zase Píky mě jakoby srazí a Connor mohl dávat góla, tentokrát to teda nedal. Každopádně rychlej, jak je rychlej a dává druhý góla, OK, super, tak jo. Tak to vypadá, že minimálně tady tohle teďka úplně neovládnem. Tak tohle bylo z dálky, to sice byla střela v zápěstí docela rychlá. Austin Matthews má taky pěknou střelu v zápěstí, ale v tomhle tom případě to bylo blbý v tom, že jsme byli daleko. Pouze v 15 sekund do konce. Tady už je asi celkem jasný, že by to McDavid měl ovládnout. A zas. Sice mě to teďka jakoby Píky dobře vzal, ale zase samozřejmě brankář, on v podstatě jakoby teďka v tuhle chvíli šel čistě po té mé střele, takže potom do té prázdne se to dávalo samozřejmě jednoduše jít, ale přesně takhle se to hraje, takže v tomhletom jakoby jsou prostě tady ty ones docela klasický a myslím si, že jakoby o tomhle asi není úplně teďka v tuhle chvíli ani tady tohleto demíčko, je to spíš o tom, že se tady prostě můžete zahrát i v solo, nemusíte hrát na onlineu a podobně. Měli jsme sice nejvíc střel, ale góla jsme z toho nedali. Každopádně, my si teďka dáme asi klasický online, protože ten je k dispozici a to mě samozřejmě docela baví a zajímá, protože si myslím, že zrovna ten online tak dokáže nějakým způsobem nám naznačit, jestli to třeba to vypichování bude fungovat trošičku jinak nebo cokoliv. Samozřejmě neříkám, že teďka jsem nějakým způsobem rozhraný, takže je dost možný, že to tam úplně nepoznáte a naopak poznáte, že prostě neumím hrát NHL-ko, ale uvidíme, jak to bude. Zase, budeme se muset vybírat tým a asi si vezmu třeba klidně i to Toronto, vzhledem k tomu, že ho tak nějak vidíme na tom přebalu té hry, takže si myslím, že by to mohlo logicky z toho vyplynout, případně teďka docela dost hrajou za Tampu, když hrajou, takže si myslím, že v tomhle tom jakoby je tady samozřejmě možnost si vzít v podstatě cokoliv, ale jak říkám, vezmu si Toronto, který nemají teda silného brankaře, každopádně teď jsme tam mohli vidět teda čísla, které nejsou ani u toho případného, u té Tampy úplně velký, takže OK, zůstaneme teda u Toronto, ať hrajeme případně i za Austina Matthewse. No a budeme doufat, že se nám to rychle spojí, protože první ohlasy, co jsem měl, i od známých a případně hráčů, který si přišli se mnou zahrát do Z-ka turnaj v neděli 28. července Z-ko Cup, tak říkali, že už to někteří hráli a že jim to padalo. Přestože bylo dobrý připojení a všechno, takže doufejme, že nám se to nestane, protože jak říkám, zase nechci tady tohleto video úplně natahovat. A naopak doufám, že si prostě tady zahrajeme rychlý tři třetiny a budeme se radovat buď to z vítězství, anebo se budeme radovat z toho, že, nebo minimálně se budeme radovat z toho, že třeba to bude teda trošku předělaný a bude to vypadat trošičku líp. Minimálně co se týče grafiky, tak byla předělaná ta interface grafika, což znamená, že by měly být trošičku jiný skóre a tady tyhle ty věci, takže si myslím, že v tomhle by to mohlo být zajímavější, jinak co jsem si nevypl, tak jsou samozřejmě asistence. Aha, a já jsem byl v offsideu, OK. Každopádně já se zkusím teďka v tuhle chvíli ještě v rychlosti teda vypnout tady ty asistence, protože jsem si myslel, že když tam nastavím, že jakoby už mám zkušenosti, takže to bude všechno v pohodě. Každopádně myslím si, že tohle je asi všechno, co potřebujeme, nebo musíme vypnout úplně všechno. Upozornění offside, ten si klidně teoreticky můžeme nechat, ten je docela fajn, ten adaptivní.
Každopádně jinak si to teďka všechno vypnem. Co je docela zajímavé, a to vám třeba můžu i doporučit do online, tak to je ta čára na ty přidávky. Nevypadá to úplně dobře při natáčení nebo při čímkoliv podobným, ale když byste si chtěli opravdu s tím začít víc hrát a snažit se tak trošku víc ovládat tady tuhletu hru, tak doporučuji. Doporučuji si určitě případně ty čáry na ty přidávky zapnout, protože potom přesně vidíte, kam nahráváte, případně jak teda ten joystick držíte, protože pro mě je to třeba něco, co občas právě říkám, že jsem mířil někam jinam a nakonec to tak úplně nevypadalo. Tak je podle mě trošku předělaný je minimálně vysekávání po tom člověk, protože mi to zatím úplně nefungovalo. Tak. Máme tam první gól. Grafika je pěkná, o tom žádná, myslím, že jsem dokonce správně umístil tu kameru, protože tam teďka v tuhle chvíli vůbec nezavazí. Hezky vidět vždycky i hráč, který ho tam dál rovnou i s asistencema. Manner a Tavares. Takže asistent Tavares s Ačkem na hrudi, tak si také připsal hnedka první asistenci, což je super. Takže po prvním breaku jsme se v podstatě dostali k tomu důležitému, a to je k tomu úvodnímu gólu. San Jose budou docela dotěrní, co se týče asi té agrese, ale věřím, že nějakým způsobem uhrajeme. Tady to bylo už do offsideu. Budu si muset zvykat na tu grafiku, to mi klidně sami řekněte potom v komentářích, jak vám to připadá, protože mě třeba jakoby přijde zvláštní, že to je úplně komplet celý ta grafika, jo? Že to prostě tak jako zvláštně skoro zasahuje do toho vašeho pohledu. Tak máme tady Austina Matthewse. Ach, škoda, tak teď nám to nevyšlo úplně, jak jsme potřebovali. Zkoušel jsem teda zamířit někam trošičku výš. Zase musím uznat, že to předávání, nebo spíše, když si přepnete toho hráče do té obrany, tak většinou to končí tím stylem, že jste bohužel trošičku v nevýhodě, protože mi přijde, že ten hráč je stejně trošičku zpomalý, přestože jakoby v tu chvíli vidíte tu animaci, která jde na to, že se jakoby posouvá někam směrem k tomu, aby jakoby běl s tím útočníkem zpátky do obrany. Jinak máme teďka výhodu, což je hezky teďka vidět, jestli jste si všimli, tak teď to teda úplně nevidíte, ale myslím, že jste si to tam mohli všimnout, že vlastně hlavní rozhodčí měl zvednutou ruku, měl zvednutou pravici, což je super, což je taky něco novýho, přece jenom tady ti rozhodčí tam v původním dílu úplně takhle vyobrazení nebyli a myslím si, že to snad ani neříkal jakožto nějakou velkou novinku, že to takhle bude, takže je to aspoň něco málo novýho v rámci přece jenom toho NHLka, ale je to jenom taková designovka, není to nic, co by zlepšilo hru. Ale jinak zatím mi teda přijde to vypichování docela fajn. Teď si zkusíme si vystřelit z první, pokud vyhráme bully, tak to zkusíme na pravé křídlo. No, tak bohužel to bylo až příliš daleko, abychom to případně zkusil nějakým způsobem správně zahrát. Tak, teďka další bodyček, ale náš neprospěch. Zatím mi přijde, že teda jsme docela otloukáni, takže doufejme, že se to trošičku zlepší. Tak, nahrávka mi nevyšla. Každopádně komentátoři, já si to samozřejmě budu muset potom pořádně poslechnout sám, protože teďka jak vlastně k tomu, řekněme, mluvím nebo komentuju já, tak to úplně dobře neslyším, ale myslím si, že zrovna ty komentátoři to můžou samozřejmě taky tak trošku zlepšit. Ne, že by ti staří byli nějak špatní, ale tam už se to docela dost opakovalo, ty nějaký hlášky a podobně, protože to bylo několik ročníků, co to bylo s těma samýma, takže věřím, že tohle taky může být trošku posun nahoru. Zase zkusíme střelit z první, tentokrát z pravýho rohu, ale to se nám taky nepodařilo. Takže přecelovku jsme bohužel nevyužili. A teď už jsme tam měli jednoho hráče zastavený v útoku. Nevadí. Zatím řekněme ovládáme tady tenhle ten zápas. Soupeř zatím nepředvedl žádnou úplně útočný výpad nebo cokoliv, dokonce i na Bully se nám daří víc než jemu. 7-1 v tuhle chvíli je fajn skóre. Co se týče toho našeho přenesení hry do toho útočního pásma, tak tam by se samozřejmě dalo ještě na něčem zapracovat přece jenom, ale potom většinou tím forecheckem se to tak trošku spravíme. Jo, tak teď zase trošku si myslím, že ten můj hráč nemusel úplně ustupovat takhle daleko, jakože neměl prostě vůbec jezdit od té brány, takhle za bránu někam se připravit na nějakou zvláštní nahrávku, to podle mě nebylo úplně potřeba.
Tak, tady jsem minimálně tu animaci trošku to od toho Austina Matthewse viděl. Bylo to trošku jiný nápřeh, než bychom klasicky viděli třeba v předchozím díle. Ale jak říkám, tohle jsou všechno grafické věci, které jsou sice pěkný, já se na ně rád podívám a prostě to tak nějak můžu celý rozebrat, ale není to nic zásadního. Není to nic zásadního, je to prostě jenom jakoby něco, co vám prostě zlepší jakoby grafiku hry, ale v základu vám to tu hru nezmění, takže... Bohužel mám zase špatně držícího hráče na tu stranu, bohužel, takže jsme nemohli střílet z první. Tam bylo dobrý vypíchnutí. Jsem tak trošku doufal, že ten náš pojede pro ten puk, ale po tom, co tam ztratil rovnováhu, tak se k soupeři ještě dostali k tomu kotouči, ale teď už tady znova my. Ah. Krásný zákrok teďka od brankaře San Jose, tam to vypadalo docela nadějně, jak jsme si přinesli tu hru zpátky do středu, ale nevyšlo to. Každopádně se zkusíme střelu z první. Já myslím, že by tam měl být ready, takže doufám, že tentokrát nám třeba ta... Ne. Třeba to bully vyjde, ne, tohle je můj klasický problém, prostě tohle se mi stává strašně často, že přestože třeba vyhraju bully, tak se mi stane tady tohle. Každopádně jinak, co se tady děje docela, tak to je to, že hráči teda propadají, ale teda po tom, co se teda děje v mým útoku, tak to je to, že vůbec nespolupracují. Přestože tam může být docela pěkný break, tak co se stane, tak to je většinou maximálně to, že ten můj hráč tak nějak zvláštně ujde od toho brankoviště. Takže to je možná trošičku samozřejmě o nastavení. Tak, poslední pár okamžiků. A Kadri se jde do offsideu. Já nemám teďka nastavený ani jakoby nějakým způsobem agresivit, protože teď jsem si jakoby trošku dal do té ofenzívy. Ale tohle byl jasný offside, tam jsem tak trošku doufal, že se zastaví na modré a prostě případně to jenom stečuje, což teda chápu, ve hře úplně se neděje, ale minimálně prostě počká na té modré, protože tohle byl úplně jasný offside. Zkoušel jsem to na dlapačku, ale... Čepel jsem nezvedl tak, jak jsem potřeboval, každopádně 11-2 nastřelili, tady asi není o čem, ale budeme doufat, že náš protihráč bude chtít taky rychle pokračovat, protože tady opravdu v tuhle chvíli se zatím dost tak moc nepředvedl, takže předpokládám, že se bude chtít od té první třetiny nějakým způsobem odrazit a otřepat a doufat, že ta druhá bude vypadat jinak, protože upřímně řečeno, tady měl být aspoň ještě druhý gól, aby jsme mohli být tak nějak v klidu, takže doufujeme, že teďka začneme dobře. Tak, tady vidíme první, nebo pardon, další faul, teď vidíme i krásně toho rozhodčího, který drží tu pravačku nahoře, aby naznačil. A tady tahle ta nahrávka už nepřišla. Zkoušel jsem to po zemi, to byla hloupost, tam to mělo být vzduchem, možná by to prošlo, ale to zpracování by bylo to složitější. Případně vyhrané bully, střela vedle. Tak, Tomáš Hertl v útoku, i v oslabení to tady zkusil. Dobrý zákrok další. Tak teď kdyby to prošlo, tak už se snad myslím, že už bych ho dal. Ale to se nepodařilo, každopádně 5-3. 5-3, ještě 51 sekund, tady bude strašně důležité to bully, takže doufám, že ho zvládneme. Tak bohužel až do středního pásmu jsme se vyprovodili v podstatě sami. Manažer je úplně na druhou stranu. No a pozor, je tam další faul, tak teďka tady San Jose docela tu disciplínu úplně nedrží. Ale přijde mi zvláštní tady ty střely z té první, že vlastně vy, když se to máčknete, tak v minulém dílu, když se vám to nepovedlo, tak ten hráč většinou neskoušel střílet znova, ale tady automaticky vystřelí, přestože už je to v nesmyslných pozicích. A rybou už je špatná nahrávka na modrou. Každopádně tady zase vidíme, že San Jose se tam nedělá úplně moc prostoru. OK, tak teď jsme si to podle mě stavili my sami teda, popravdě. Já si myslím, že kdybych tam teďka nevzal tou hokejkou ten puk, tak z toho ten gól bude. Ale bohužel teda tohle se mi nepovedlo. Tohle teda bohužel ne. Ne.
He almost lost it for a second there, but regains control of the puck. Moves it to Nylander. Shot denied by the goaltender. Mám to vždycky na tu špatnou hůl. And now it's grabbed by Marlowe. Penalty has expired, both sides back to even strength. Immediately this becomes really frustrating, but as they go back. Teď jsem měl asi někoho levou na offsideu. Možná se někdo z vás si zeptá, proč nehraju na tu, proč nehraju na tu vyšší kameru, ale ve většině případů mě tohle prostě baví víc, je to takový akčnější. Ale ve většině případů potom, když prostě hraju nějaký turnaj nebo cokoliv, tak se to většinou přepnu, protože samozřejmě tam potom ta kamera je docela rozhodující. No a zatím teda brankář San Jose drží. Teď jsem si to málem pokazil sám. Už fakt nevím, jak střílet. Zkouším to teďka různým způsobem. Ale zatím nám to teda úplně nevychází. Každopádně bylo tam další podražení. Ne, tak bylo tam nedovolené vránění. Já nevím, tohle mi klidně napište do komentářů, co přesně dělám špatně. Jestli to dělám moc rychle, nebo to mám nějak špatně tu páčku. Doleva jsem to měl zkoušet. A to je faul. Tady tohle je přesně ten zbytečný faul, který jsem dělal v minulém díle. To znamená, že vidím puk a zkouším ho ještě od toho hráče tak trošku opinknout, ale ono v tu chvíli drží, takže většinou je podražený, což se teďka v tuhle chvíli přesně naplnilo. A i teď jsem měl teda zase problém s Cimbuli, jakože přesto, že jsem mu vyhrál, jak se stalo to, co se stalo. Jones. Tak tohle už do offside bohužel. Už ale pro ten kotouč zase budeme moct jít. No teda přišlo jako faul tamto před tou bránou. Ale že se nadřu. Austin Matthews, tak přece jenom. Pokud jsem ho teda poznal správně, tak si myslím, že tohle by mělo být Austin Matthews, přesně tak. Takže týpek z obalu si taky teda střelí gol. Ale teda jejda, nadřu se lidi. Zase potřeboval bych ještě aspoň jeden gol, abych ty střely trošku vyrovnal, protože zatím teda mám strašně špatnou procentuální úspěšnost střel. A přestože jakoby relativně ovládám zápas, tak si myslím, že prostě by to tady mělo být úplně jiný. Protože tady zase stačí jeden gól a typik je skoro zpátky ve hře. A pojď. Tak. Super. Tak, už se do toho zase trošku dostávám. Sice dávám teďka furt ty samý góly, ale tady tenhle ten hráč, tak mě na to relativně nahrává, nechává tam ten prostor, tak proč bychom to neskoušeli takhle na tu druhou stranu, tam si myslím, že teďka v tuhle chvíli bylo zbytečné, kdybychom zkoušeli něco jiného, něco složitějšího. Takže je trošku předělání to padání, protože ti hráči taky padají trošku jinak, než tomu bylo dřív. Tečka. A jinak musím uznat, že trošku líp do toho šahají ti hráči, teda do těch příhrávek. Je to vypadá díky tomu trošku líp. Oj. Tak, teď se naštěstí ten hráč ani tak nějak ne.
Myslel jsem si, že se nedostane k té střele, teda k té nahrávce, takže udělal to, co udělal a v podstatě se obral o tu šanci. A tohle nechápu, proč mě nestoupne na tu k tomu mantinelu ten hráč. Mě vždycky strašně mrzí, dej tohleto. Ještě daleko, to bylo ještě daleko na střelu. Nebo na tady tenhle druh střely. Každopádně 3-0 to už je asi trošku lepší. Myslím si, že v tuhle chvíli zase, pokud on nedá nějaký rychlý gól na začátku třetí třetiny, tak by to mělo být v pohodě. 33 střel na 3 góly je relativně fajn. Mohlo by to být samozřejmě ještě trošku lepší. Myslím si, že kdyby tam byla ta čtyřka, tak jsem daleko víc spokojenější. Ale když tam teďka dáme v pár střelách třeba 2 góly, tak si myslím, že ty střely nakonec vyrovnáme a ve výsledku v historii, kdybychom se podívali na výsledek, tak to nebude vypadat tak hrozně, protože jinak teda musím uznat, že na začátku to bylo docela těžký s těmi mými střelama. Zase jsem střelil svýho. Now they can carry the puck around as the defenders are just gonna play a tight box. They look exhausted. Nebyl. Myslel jsem, že už byl ve středním pásmě, ale evidentně ne. And that skips away on a nice defensive deflection. No one back, a 2-on-0. Denies him again. Gets to the bench for the extra attacker. Officials blowing the play dead. We've got a penalty on the way here. Aha, dobře no, tak OK, tak trošku jsem myslel, že ho teda bude nájezd, ale chápu, že, nebo takhle, on by ho musel zapískat daleko dřív, než nakonec to pískl, ale jsem překvapený, že za tohle teda nebyl nájezd, myslím, že tam se to klidně jako koledoval ten hráč, kdyby se to ten nájezd byl. Ale co mě vypíchnutí teďka. Já jsem měl být proti němu. Ej, z toho mohla být zbytečná šance, kdyby tam líp vystřelil. Ale. Tak pozor. Ještě se tady snaží hráči nějakým způsobem vrátit do zápasu. Na straně San Jose. Drouz tady prosadil. Bez asistence Barker to tady dal v podstatě sám, no. Bylo tam souboj jeden na jednoho, já jsem propadl. Takže dokonce vlastně v vlastním oslabení, tak Barker střelil první gol San Jose. Přenášení té hry zvláštní. Já se na to budu muset jenom zvyknout, to jako není nic proti ničemu. A nejde mi teda to tak hezky zvedat, jak v předchozích dílech. To teda taky vidím jako něco jiného teď trošku, že nedokážu na tu čepel ten puk dát tak dobře, abych to zvedal někam nahoru. Tím to bylo vždycky do betonu, což je samozřejmě strašně nízko. Má to 3-1. To je samozřejmě pro nás zatím v pohodě. Tohle asi icing nebude, tam by ten hráč měl být trošku dřív. A nakonec teda přísně zapískané, já jsem se schválně ani nepřeblikával, protože jsem tak nějak čekal, že prostě ten hráč by, nebo spíš ten můj počítač by tam mohl být případně dřív, než jakoby já, jak už to, bych si to překlidával. A nakonec dokonce teda ten souboj vyhrál. A klasicky, moje buly. Ne, na tuhle stranu to prostě nemůžu vyhrávat, minimálně teď takhle, dokud mě třeba vy se mi neporadíte, protože... Takový trošku větší offside teda, týpek nevím co teď dělal, zbytečně nám tady protahuje tady tohleto video, nebo spíš zbytečně nám protahuje tady ten zápas, protože ten zápas byl docela velký, teda zápas, ten offside byl docela velký, jinak co se týče střel, tak 13-40 na střely. Zás prostě Brown jde až ze bránu, proč by to dělal? Střely s nápřehou mě přijde hodně strašně těžký děra. Jakože úplně ten feeling z toho mám takový těžký, jakože fakt jako není nic jednoduchýho, což je pravda, ale zároveň od těch obránců bych očekával trošičku jakoby přece jenom větší lehkost tam, protože to je prostě jejich specialita. Tak, tam se šlo střídat úplně blbě. Ale vypíchnutí zezadu vyšlo.
A tohle jsem schválně zkusil teda, to jsem udělal schválně, popravdě. Protože mě zajímalo, když jakoby udělám tohle, tak jestli se stane správně jakoby v tuhle chvíli vyloučení, protože tam je tam strašně jakoby malinká vzdálenost, u které když to potom zkusíte znova, tak už vám to vyjde. A mě právě ta vzdálenost přišla taková neúplně fajn v předchozím díle, takže uvidíme, jestli se to trošku zlepšilo. Nope. Ah, tak teďka trošku zkoušíme zavařit se San Jose i my v jejich vlastní přesilovce, každopádně těch střel, ach jo. Tohle nám nevychází podle mých úplně představ, každopádně bully jinak docela fajn, ale prostě je jedno, jestli to mám na backhand nebo na forehand, vždycky prostě tady to bude na tuhle stranu, prostě sice vyhraju, ale sám se vyprovodím z útočního pásma, což samozřejmě není fajn. Ale hráč kolem mě jenom tak nějak projel a přesto mi to vzal. Tak. Její přesilovka nevyšla. Tak. Zkusil jsem to radši ještě zpátky a udělal jsem to nakonec dobře. Tady ten brankář už opravdu nemohl zareagovat. Tam už to bylo v podstatě zpátky, tam už předtím měla přijít střela a tu v tu chvíli samozřejmě ten brankář už udělal ten pohyb, takže zkusme dát ještě ten pátý gol, ať z toho ten, ať ten Bura se jenom zazvoní, protože si myslím, že si to zasloužíme, vzhledem k tomu, že jsme tak nějak ten zápas ve většině případů ovládali. Vypadá to, že náš soupeř už ani nehraje. Zajímavě to vyskočilo, on se to sice odrazil od mantinelu, ale nakonec to teda skočilo až nad mantinel. Ale bylo to docela pod velkým úhlem, já jsem to zase zkoušel čistě přes čistě přes to zápěstí. No a soupeř už nehraje, ten už řekl, že prostě hrát nebude. Což mě trošku mrzí, vzhledem k tomu, že tady ještě jsou dvě minutky, ve kterých jsme mohli udělat nějaký pěkný akce. Upřímně nevím, co bych teďka zkoušel bez něj, protože je to takový jako, že prostě najednou... Je to takový prostě jako... Po ničem lidi. No každopádně mám z toho tady skoro 5-1. Teď to bohužel nepodání překliknout, protože on prostě asi odešel od konzole. Šel si udělat oběd, nebo večeři, nebo kdo ví co. Každopádně Johnson... Jsem rád, že už teďka propustil pár těch šancí, protože musím uznat, že ten zápas byl hodně pěkný. No, tak pojďme no, poslední minutka. Já si myslím, že teďka v tuhle chvíli už opravdu není o čem. Já si tady vyhraju jenom to bully. A klidně to podržím tady, protože teďka v tuhle chvíli už opravdu asi prostě nic moc nevymyslíme, protože ten hráč prostě nehraje, takže... Já vám teďka žádný kličky moc nebudu moc ukázat, protože moc nic neumím. Já jsem si nikdy nic moc nenaučil, takže to takový pro mě docela jako ani ne těžký nebo cokoliv, jenom prostě jsem se to nikdy moc nenaučil. Neříkám, že nechci, ale prostě v základu moc těch kliček teďka neumím. Ale chtěl bych se teďka nějaký jakoby jiný naučit, abych tak nějak ukázal, že prostě je to fajn. Ale ve většině případů prostě to je jakoby zbytečný. Krom nějakých úniků a podobně, což bohužel v mém případě jakoby moc často nebývá. Tak si myslím, že jakoby to není úplně jakoby v tuhle chvíli fajn. Zvláštní bodičky. Jako chápu, že jsem tam asi neměl žádný ranaře. Páně. Zápas je u konce, lidi. Zápas je u konce. Asi poslední mod, což je World of CHEL, abych se teďka nemusel zase tak nějak lámat jazyk, tak v tuhle chvíli zkoušet nebudeme, skoro 5-1 na 48 střel není úplně fajn, tady jsem si myslím, že jsem měl zahrát líp, ale soupeře, který byl reálným soupeřem, jsem porazil, za což jsem samozřejmě rád a co k tomu dodat?
NHL 20 je teďka v tuhle chvíli v současné chvíli k dispozici pro všechny z vás, kdo máte Xbox One nebo PlayStation 4. Budete potřebovat samozřejmě případně Gold nebo PlayStation Plus, abyste se hráli online. No a zatím to vypadá takhle, jak to vypadá. Není tam žádná velká změna, hraje se to relativně dobře. A musím se tam zahrát samozřejmě víc zápasů, abych tak nějak asi určil, jestli to prostě je nějakým způsobem změna oproti předchozímu ročníku. Zatím mi to nepřišlo úplně velká změna a upřímně, vždy mě přišla beta jiná než plná hra, takže se na tady tohle moc nezvykejte, protože mi zase přišlo i v minulém dílu, že beta byla taková tuhá, jak kdyby ještě nebyla dodělaná, řekněme, nebo jak kdyby byla ještě opravdu tím žhavým kovem, který se ještě musí tak trošku okutat a musí se tak trošku obrousit a vyladit. A takhle mě připadá zatím i NHL 20 beta, takže uvidím, no, jak na mě bude působit potom plná verze, na kterou se samozřejmě i společně podíváme ve spoustě videí, protože tady ten kanál je v tuhle chvíli založený téměř pouze na NHLku, ale budu doufat, že se budete dívat i na ostatní videa, protože rozhodně nejsem pouze NHL youtuber, ale chtěl bych dělat i nějaký další zajímavý content, takže budu rád, když mě i v tom jiném contentu podpoříte. No a já už vás teďka v tuhle chvíli nebudu zdržovat. Zdržoval nás náš soupeř, takže já už tak zdržovat úplně nechci. Takže doufám, že jste si tady toto video užili. A uvidíme se zase příště. Mějte se krásně a dejte like. Čau.